Lepší než u počítače nebo televize je dětem v tělocvičně. Alespoň tak to platí v kickboxerské školičce Macax Gym na Pardubické Dubině. Děti sem pod dohledem profesionálních trenérů chodí trénovat boxerské údery, kopy, ale i správnou obranu ringu, která se jim pak může hodit i v běžném životě. Nejenže získají sebevědomí, ale i kázeň a pokoru vůči soupeřům. Získají nejen správné návyky, ale i tělesnou kondici, i když občas domů přijedou s nějakou tou modřinou. Odborníci volají po zpřísnění kontrol cizinců, kteří žádají v České republice o azyl. Většinou se totiž jedná o utečence ze zemí takzvaného třetího světa, kde neexistují pravidelná očkování a jejich obyvatelé jsou potenciálními bacilonosiči. Podle hygieniků by měli procházet cizinci například z tohoto azylového centra v Kostelci nad Orlicí na Rychnovsku povinnou karanténou a prodělat různá vyšetření, aby nemoci, jako je třeba častá otevřená tuberkulóza, nešířili dál. Pak by se nemohlo stát, že do plicního sanatoria v Jevíčku na Svitavsku umístí lékaři Ukrajince s rozvinutým stádiem tuberkulózy a ten jim ještě uteče zpět do vlasti, přitom při cestě mohl nakazit další lidi. Pěkné počasí láká cyklisty na zahrádky restaurací, málo z nich si ale připouští, že alkohol nesmějí požívat před jízdou, stejně jako řidiči motorových vozidel. Policisté se občas na opilé kolaře zaměří, jako tady na Pardubicku, a to s téměř 100% úspěšností. Sice jim nehrozí odebrání řidičského průkazu ani bodů, ale pokuta může dosáhnout podle množství alkoholu v krvi až 50 000 korun.